Vystřelit ty prasátka. Jo, tak teď máš po hlavě. Nazdar lidi, vítám vás u hry Crysis 2. Mé jméno je Markus z kanálu ScoutyHunters.cz. No a tenhle let's play vám přináším úplně poprvé. Asi se budete ptát, proč nenatáčím fárko. Vlastně jak si pojebalo, dost slušně. Nechci se přihlašovat. On se jak si dost posralo a nevím vůbec, co s ním je. Čum se na grafiku. Jo, dobrý. A prostě přišla aktualizace, že? A teď to jde spustit. Jako už to jde zase spustit, že? Ale já nevím, jestli budu natáčet ještě zase fárko. To se uvidí. Tady vidíte, že jsem už vlastně hrál tu hru. A já to dám od začátku, protože koho si dáme? Doufám, že se vám toto video bude líbit a teď jen enjoy. No tak nadlidský bojovník určitě ne, protože já nadlidský bojovník nejsou. No, promiňte, ještě jsem trošku nemocnej. Asi půjdem do rekruta. Ale, no tak dáme si, ne, dáme si rekruta, ne, dáme si vojáka, jo, vojáka, ať je sranda. No, nevím, co s tím bylo to taky zajebaný. Skipl jsem tuhle cutscénu, protože se úplně srala. Úplně zasekaný to bylo jakýsi. To tady straší v tom počítaču nebo něco. No. Teď jen čekám, jak to pojede. Tak jako pokud to pojede blbě, tak to snížím. Mečone 3, potvrďte prosím vás status. Tady Mečone 3. Čekáme na pejskopované hlubce. Počkej, mně se zdá, že to strašně řve. Ani ne. No, neřve, dobrý. To jsem to slyšel už předtím. Dobrý, zatím je to zajímavé, je to 26 fps, což je zajímavý teda. Kdyby něco mám to na high. Se vůbec úplně divím, že to jde na high, jako, úplně fail. A ještě navíc s frapsem. Ale jede to. Tak buďme rádi. Já zatím to pro jednoho svého kamaráda, jmenuje se Honza Kunst. A toho si nevšimněte, tak ty textury jsou u každého nějaký divný. Natáčím to pro něho, protože si o to řekl a slíbil jsem mu to. Yeah, I'm alive, bitch! Yo, this is bullshit. Doufám, že si spolu budeš brát M16. Illegal alien. Já chci pryč, ne, kurva. Do prdele. Všichni ven. Opuste plavidlo, opakuj, opuste plavidlo.
Ty krávo. Oheň. Půjdeme k ohýnku. Aha, tak asi ne. Však mám se, ježíš, už stojím. Jasně, že ti pomůžu, kámo. Jen stačí trošku zatlačit. A teď si poplaveme. Poplaveme si. No, jde to dobře. Docela teda. Ohnivá hladina. Ej, teď to slušně kleslo. Plno ohně. Samý zmatek. Nezvládl to, Alcatraz byl poslední. Nezvládl to, Alcatraz byl poslední. Dvakrát stanu se. Co se těm lidem stalo? Hlavně na ně nešahejte. Kde? Kde jsou ti lidi? Už je kropí. Zakrvavěná obrazovka. To je nádhera, prostě CryEngine. A už je kropí. $16 FPS. Wood. Where's my support? Where's the sub? Fucking sub took you all out. That can't be. Gold's counting on us. Alcatraz? That your name? Alcatraz. Destiny's a bitch, huh? No jo, osud je svině. A tady máme startovní intro. Docela dost zasekaný. A to jsme my, náš robůtek. Má to pěkně udělaný, no. Už je. Křupíte křup. Tyjo, to je kangaroo. Tak myslím, že tohle ze startovního intra stačilo.
To je jasný, že když si na zbraň dáš tlumič, tak to střelí. Jenom píp, píp. A nejde to slyšet. Come on. Už. Druhá šance. První mise. No, trošku se motáš, kámo. Tady se zastřelí. To jsem zrychlil, abych měl příliš dlouho natáčecí dobu. Nezpomeň na mě. Mrdohlavý. A munici. Představoval jsem si to trošku rychlejší teda, jako ne 19 FPS, tak to je jedno. You fucker, you fucker, you fucker, you fucker, you fucker, you fucker, you fucker. Tady Kobalt 7. Jedeme vystřílet, ty svině. No, nemám náboje. No fuj. Tak prototype. Tebe už stejně nic nebolí. Volala tě to, kámo? Fuj, já jsem ti stoupil na tělo. Toužíme na ťas. Achilla. Zhnila. No jo, no. Manhattanský vír. No takže do města se dostala jakási manhattanská nákaza, no a lidi umírají. No jo, shut the fuck up, pryč, no. Nebudu poslouchat ty keci. Offline, teď jsem offline. Tě neslyším, vole. Ja. Super hot. No prdele. Skočil jsem mimo. Vole, debil. Hej, budu se tady motat ještě hodinu? No, to nebyl zrovna super skok, ale... Poslouchám. Tady, okraj. Yeah. Kontrolní stanoviště. Teď se bojím, co to udělá, protože teď tam bude strašně moc textur. Aktivujete hledí.
Nepřátelská jednotka. Příslušník CL. Tak si vás označíme. Až tady ten. Označit. A to nejde. Kam teď? Tak asi skočit, že? Poprvé si jdeme pro munici, lidičky. Oh. To už neslyšeli, nebo co? Tak to ne asi. To asi ne. Nabiju si? Pokrčím se. What the what? Jsi mě viděl? Jsi mě viděl? Jo? To jsi mě viděl? Ty si jako myslíš, že se mi schováš? Ne, mě se neschováš. Headshot. Ještě ten vtipl? Yes, je po něm. A ještě je tady jeden. Kuk. Yes, je po něm. Cizí náboje. Ty už žiješ? Tak už nežiješ. Tak, teďka zasáhneme kontrolní bod a vypneme to. Protože tady nechci natáčet 2 hodiny. Co je dobrou zbraň? Uí. Otvoríme. Hey light. What you gonna do? What you gonna do, bitch? No jo, ježiš. To vím, no. Strašně klesá energie. Headshot. Mě začíná už srát ty skladní. Yes, všechny se mi pokropil, kurva, jo. A všechny asi ne, ale několik jo. Vezmu si nábe, děkuji. A kurva. Tak to byl blbý nápad, Otestoval jsem kadenci. Jsme tady. No tak jsme dosáhli kontrolního bodu. Já myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Děkuji za zhlédnutí, pokud se vám tohle video líbilo. Můžete to video lajknout nebo dislajknout. A přihlašte nás kanál k odběru, pokud budete chtít vidět víc takových videí. Darec!